Ahoj, já vás s upřímnou radostí vítám u nového videa. Dneska totiž konečně otvírám sérii, na kterou jsem se chystala hrozně dlouho a asi to nechám pod názvem Tvořím domov. A dneska teda přicházím s předělávkou zádveří, které jsem teda částečně dovybavila a hlavně upravila a dodekorovala. Zhruba takhle vypadalo naše zádveří původně. Měli jsme tady starý botník, který jsem sehnala asi před 4 rokama, když jsme se stěhovali sem do baráku. Sehnala jsem ho na Facebooku zadarmo za odvoz a ten jsem se rozhodla tady i dál nechat, jenom ho natřít a změnit úchytky. A potom jsme tady měli takovou hodně starou skříň po mámě a tu jsme vyhodili a vzali jsme jinou starou skříň, která byla možná více jak 30 let součástí obývákové stěny v mém rodném domově. Jako první jsem potřebovala zatmelit dírky po původních úchytkách, aby jsem potom mohla začít natírat. Musím se přiznat, že se mi nepovedlo trefit odstín hned na poprvý. Myslím si, že ani na podruhý se mi to nepovedlo úplně 100%, že jsem měla ještě trošičku jinou tu představu. Ale barva se mi nelíbí a přijde mi prostě hrozně moc světla. Tak jsem i zvažovala, jestli to teda nějak jako se na to nevyprdnout. Ale bylo pro mě hrozně těžký, když mi najednou ukázali těch 1000 odstínů v obchodě, vybrat si ten, který jsem chtěla a nechat si ten správný namíchat. Kvůli tomu mi teda i trošku zrostly náklady, protože jsem si fakt nechávala v odborném obchodě míchat barvy, takže to nebylo úplně nejlevnější, jako když si vyberete třeba nějakou v hobby marketu v regálu. A nevadí, nakonec jsem s tím výsledkem docela spokojená. Myslím si, že teda co se těch nákladů týče, když do toho započítám i tu moji práci a tenhle ten fail s barvou, takže se to asi úplně nevyplatí udělat takovouhle předělávku. Pro mě to má ale tu hodnotu, že jsem použila něco starého, já to mám ráda takhle recykluju věci. Druhá věc je, že si myslím, že ten starý nábytek je kolikrát kvalitnější než nějaký novej, co se koupí teďka v současném obchodě, pokud to není vyložený nějaký masiv nebo něco od truhláře. A třetí věc je, že se mi líbí, že to má takovou duši teďka za prvý i tím, co si všechno už ten nábytek pamatuje, že je to vlastně i součást nějaký naší rodinné historie, i potom třeba nějaký ty dekorace, k tomu se třeba ještě dostaneme později. A zároveň vlastně tou prací, kterou já jsem tomu dala, dala jsem tomu nějakou lásku tomu domovu a tím to má pro mě teďka speciální hodnotu. Ale abych byla férová, tak si myslím, že pokud někdo nelpí na takovýchhlech věcech, tak se určitě vyplatí buď si koupit něco vyloženě už z obchodu, nebo si udělat něco na míru od truhláře, protože vlastně ta praktická stránka nám teďka úplně tak nevyhovuje. Tím, jak jsem používala nějaký tyhle ty věci, tak to není optimální a chybí nám úložný prostor na boty. Vicky, já jsem nakonec koupila takovýhle krásný zrcadlo. Je teda veliký, ale říkám si, že nám to aspoň ten prostor tam otevře. A ještě teda tyhle úchytky, kdy budu potřebovat na botník a jednu na tu skříň. A už to nám to pomalu sčítá, nechala jsem teda to zrcadlo stálo asi 200. Takhle se a někam vám to se napíšu, tyhle stěny se stane 329 za jedny a mám teda 2 balení, takže to je skoro 700 za úchytky. Litr jsem nechala v barvách, už jsem byla pro další barvu a to jsem nechala 5 kilo, plus ještě předtím jsem byla v Baumaxu si pro tmel a tam jsem nechala, ale nekupovala jsem jenom ten tmel, tam jsem nechávala asi 300. Takhle mi nepřijde, že by to úplně k sobě hezky sedělo barevně. Ale doufám, že fakt bude. Že to tomu konečně výsledku bude vypadat hezky. A taky nevím, jestli je to vidět, jak jsem štětcem tady vybarvovala ty prohlubně, tak je to taky vidět takhle. A navíc nechci už to zrovna přetírat, protože se mi líbí, jakou texturu tam udělal ten váleček. Ale to zase to trošku mě štve. Ale já si myslím, že potom, až to
bude to moc jakoby na tom botníku, tak bude fajn. A už to máme zabydlený první botičky. A já už se teda hrozně těším, až to bude komplet hotový. Už se těším teda teďka, že tam nadáme ty skříně, protože jsem se s ním patlala sám měsíc. Takže se těším aspoň, až ty skříně budou nadaný a budeme tam moc něco uklidit, protože tady byl hrozný fakt nepořádek. A už se těším, až to bude prostě celý svouknutý. Už prostě si to budu moc jakoby očkrtnout. A zároveň se těším, až se vrhnu na nějaký další předělávky doma. Závěr by se vám ještě chtěla říct, kolik mě tato předělávka za dveří stála a bylo to asi 5000 korun. Největší položkou bylo zrcadlo z IKEA, který stálo asi 2000. Druhou největší položkou, kterou byste určitě dokázali si zajistit levnější, byly barvy, válečky a takovýhle ty věci, což bylo zhruba 1500. Dále jsem kupovala dva ty koše. Jeden je asi za 275 korun aktuálně v Jisku, takže dohromady nějakých 550 korun za ty koše na oblečení. A asi 660 korun zhruba jsem dala v IKEA za ty úchytky, ale teďka už byste je taky sehnali o trošku levnější. Co se týče dekorací, tak tam už jsem neutrácela nic, použila jsem všechno, co dům dal, použila jsem držák na kytku, který měla dřív mamka doma. Od ní jsem měla i vlastně ty vyšívací rámečky, do kterých jsem dávala krajky, které jsou po mojí babičce. Co jsem vyhrabala z domácí zásob, byl taky košík, kde máme různé drobnosti, kapesničky a tak podobně. Využila jsem i hrneček, který jsem dělala jako malá někdy na keramice a do toho si schovávám drobný pro kurýry jako dýško. A dál jsem ještě využila misku od Misli od Mixitu a tu jsem polepila jenom takovým hnědým papírem a v tom má naše bobinka schovaný masky. Tak to už je konec přeměny našeho zádveří. Já doufám, že se vám to moc líbilo. I když to není perfektní a není to úplně stopro praktický, tak jsem ráda za to, jaký to je. Myslím si, že je to takový osobitý, má to určitě duši. Zároveň jsem tady zakomponovala i nějaký skřínky a ty krajky, které už jsou v rodině po desítky let u nás. Tak jo, doufám, že se líbila tohle přeměna i vám. Určitě mi dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte, jestli máte třeba nějaký nápad, co by tady ještě šlo doladit, nebo vylepšit, nebo přidat, ubrat. A budu se těšit u dalšího videa, určitě natočím zase další předělávací. Další v řadě asi bude obývák, takže se můžete těšit na obývák. Ale určitě mi to zase bude nějakou chvilku trvat, doufám, že ne. Ne, teda rok a půl, mám v plánu třeba, že za měsíc by jsem vydala další takovýhle předělávkový video. A mezi tím, jak doufám, se uvidíme u jiných. Tak mějte se krásně, užívejte života. Vrhejte se s chutí do projektu a já se s váma loučím. Ahoj!